Vydra říční je známá hlasovitá šelma. Vyskytuje se poblíž stojatých i tekoucích vod. Je výborný plavec a potápěč. Má protáhlé štíhlé tělíčko a krátké končetiny s plovacími blánami. Vydra si vyhrabává dlouhé nory s doupětem v hlinitých březích nebo pod kořeny stromů. Vchod do nory bývá obvykle pod vodní hladinou. Vydra se živí vodními živočichy, rybami, obojživelníky, drobnými savci i vodními ptáky. Největší nepřítelem vydry je člověk a značně znečištěné prostředí.